to běžná věc, že se tam dělají různé konference, semináře, slyšení. A tady ke to bylo vlastně co? Že se umožnilo občanům podle jejich rozhodnutí, aby na to slyšení přišli. Tam oni 4-5 hodin říkali své názory, vystupovali, dostali kafe a minerálku a došlo tam k určitému poznání, který využije ten výbor do svých závěrů. Takže z tohoto pohledu si myslím, že tady pan Kubera dělá bouři ve sklenici vody. Jemu vadí, že tam ty občané vyjadřovali takové výhrady, tak vážné argumenty, zejména které prokazuje i praxe, to je, jak dneska vypadají v praxi ty jejich reformy, zejména sociální. Takže pan Kubera se zlobí za to, že na prostě ty občany. Jste řekli pravdu v senátu. Ale přesně tak, on se zlobí na ty občany. Jaký občany, mám vám přečíst, kdo byl občané, pozván, to byli sami odboráři, ne. Občani pozvání nebyli. Tam bylo 130 lidí, ten senát byl naplněný do prvního, do posledního místa. Vám vadí, že tam přijdou lidé, vy byste byli nejradši, aby lidé seděli doma a byli sticha, případně, když se ukážete, aby tleskali. Ale občanská společnost je o něčem jiném. Ty lidé dostávají prostor a my to dělat budeme, ať se vám to líbí nebo nelíbí, aby mohli sdělovat své názory. A nejenom, že vy řeknete, že víte, co je dobře, takže to bude. Ale to se vám nelíbí. Vám se nelíbí, že ty lidé tam říkají věci, kde odhalují vaši špatnou politiku, jak si nahráváte zakázky. Vy jste teďkom problematika. Já mluvím o vládní koalici. Jako problematika například vyplácení sociálních dávek, zrušení úřadu práce. Teď vy sami to kritizujete, řada starostů z ODS to kritizuje a to tam bylo předmětem jednání. To vám vadí, že se tam říkala pravda.